Nějaké zajímavé moudro do života. Já bych něco řekl. Od čeho je Bůh, když na světě jsou takový zmrdí jako ty? K čemu existuje Bůh, když se rodí takový smrdí, jako jsem já? To je první moudro. Druhý moudro je: pijte, chlastejte, šukejte. A třetí moudro je: buďte takový, jaký jste. Nikdy se nepřetvařujte. Protože já takový lidi nemám rád, kteří si hrajou na něco, co nejsou. Třeba Aleš. Nemá kamarády a to mě mrzí prostě. On je dobrý kluk. On by chtěl mít, já si myslím, že by měl hodně kamarádů, ale musí se začít chovat. Nesmí být tak nahoře, zbytečně vysoko. A kdyby chodil víc na ves, tak by se zkulturnil. Musí mezi lidi. Proč jenom si s kamarádi? Když, Davide, narodil ses jako originál, tak se nestávej kopií. Ano, přesně tak. Když jí anděle, v nebi nebo na zemi, jedno vím ale jistě, Aleši, miluji tě. A ještě bych chtěl říct jedno. Včera padl světový rekord asi. Vypili jsme 28 melounových vodek. Děkuju. Tak to byla odpověď David Melouna Hlouška a ještě bych tomu rád řekl, že David je mladý talentovaný Chávez. Když jsem hrál fotbal, ale teď už fotbal nehraju. Já plavu. Včera jsem měl rozplavbu v 6 ráno. Sice to bylo náročné, protože jsem musel brzo vstávat, dobře jsem se nasnídal, dobře jsem se napil, životospráva byla. Ale já vám prostě řeknu jedno. Kam se hrajou plavky? Musíte plavat v čí. A v botech. Když prostě skočíte do bazénu, tak musíte vyplavat zase, ne že jsou to víte. Já jsem prostě měl včera problém, ale dokázal jsem to. Jsem v semifinále a poplavu s těma nejlepšíma borcema. Jako je Morgan Kaptajn. A potom třeba i Bacardi. Ale nejlepší soupeř bude asi Melounová, který útočí na olympijský rekord. Ale Davide, slyšel jsem, že Melounovou jste hodněkrát dokázal porazit. Včera jsem ji porazil asi 28krát. Ale to neznamená, že ji nemám rád. Protože já jsem ji pustil a po ní jsem taky kusil. Ale třeba já prostě ty lidi na všem mám rád. To je pořád to stejný. Třeba ty holky, když vám pobijou pty, tak je musíte mít rád potom. Já jsem ji chtěl kusit. I když nemohla chodit, tak já ji třeba kusil. Ale já jdu zkoušet z balkónu. Když nemáte peníze, házíte do automatu žetony. Hej! Ani hvězdy mi nepadly. Hej, co když to s ním, vole, tak to, vyseru to potom, nebo to zůstane ve mně. Koukni se venku, jak je hezky. Tamhle prostě někdo jde, a no to, ale to musíš na něj zařvat. Pojďte se, jak je tady krásně na tom světě. Ano. Proto žijeme. Proto jsme jeli do Brodu, protože jsme viděli, že to bude hezky. Je tady hřiště pod náma, tam se můžeme houpat. Ale, já vám řeknu jedno. Jezera je krásná, můžeme se vykoupat. Ale my radši chodíme na koupaliště. Já si myslím, že to máme zadarmo, protože já mám kartu v peněžence a tou kartou si otevřeme na tom koupáku. Hej, ten komínu, vole, díky, vole, schodíš chalupa. Miluju! Hej, tam šla nějaká kasána dole. Pěkná. Já jsem zhubnul včera tak 20 kg, vole, protože jsem vyzvracel všechno, co jsem měl v sobě. Nic už nemá